Měl byste si pořídit televizi. A s ní i něco pěkného. Nekoukat, nestát, dělat! Polávkové příběhy, které máme rádi. Výborný, to je bezvadný. Taky s nimi nikdy není nuda. Ty jsi mě pobavil. Kapitán, vždy to říká. Dejte na mě. Pojď se prosím tě honem podívat. Uvidíte, co připravila Česká televize, děte. Viděl to taky? Země pohádek pro vás připravila dětský časopis z DVD za výhodnou cenu s nejlepšími večerníčky. Časopis pro všechny, kteří mají rádi české pohádky. Originální DVD s oblíbenými večerníčky vychází každý měsíc jako příloha 40-stránkového časopisu Země pohádek. Země pohádek, vítáme vás na zpátek. Bez hádek, zemi, co nemá
čem se vám jenom zdá, o čem každý tady touží, v zemí ne, právě tam, děti už dál všechno znají, tak jen vítej k zemi pohádek, bez zlomu, bez hádek, v zemi, co nemá. Zamrzá.